rozdílnost mezi Anglií a Velkou Británií? Nevím. Nevíte? Ne. Kolik byste si typla? Nevím. Nemáte ponětí? Ne. A myslím, že žádná. No správně, přátelé, žádná. Kolik zájemnost mezi Anglií a Velkou Británií? Asi 35 kilometrů. No tak Anglie a Velká Británie, to je jedna totáž země, no. No asi nulová. Není to daleko, tak... Já nevím, tak 1200. Žádná. Takových 300 kilometrů. Žádnej, ne, to je stejný. 100 kilometrů. Jsem se křižáku. Jak se to říkal znova? To je vlastně hlavní město, že jo, ty Anglie.